když dva rozpustili všechno, co stálo mezi nimi samými. Když dva rozpustili, co si do sebe projektovali, přinesené od mámy a táty. Když dva rozpustili, co si nesli v sobě vůči opačnému pohlaví už věky. Když autenticky svobodně vyjadřují, co cítí a potřebují, ale nevyžadují tím partnerovi ústupky ze sebe samého. Když vnímají a přijímají pocity a potřeby toho druhého, ale jednají vždy jen tolik, co je v plném souladu s nimi samými. Když každý otevřeně komunikuje své touhy a vize o životě i o vztahu, ale každý bere sám zodpovědnost za to, co koná a co se mu děje, nastává soulad. Přirozená harmonie a rovnováha. Bez snahy. V lehkosti. V jednoduchosti. Jako nádech a výdech. Muž a žena. Každý tak jiný a přitom v jednom rytmu, v pohledu, v doteku, ve spojení. Spolu jsou jedním vůči světu, který jim otevřel svou náruč, neboť zvládli mystérium života v kořeněném vztahu, z kterého rostou všechny ostatní. Napsala Map Junga. Hlas a hudba Mia Fellow.